Jo, když máš nějakou pěknou, když máš nějakou pěknou. Jako žerlo má dobrý. Hlastá. Ale já motorku A kopr. to se jenom nohou robil. Vem si to, kopro, Jaroslave. Vem si to. Jaroslave. Jaroslave, vem si to, vem si to. Tady. Vem si to, tady to, tady to. To máš. Hoříš. Dělej Jaroslave, pí. Pí. Broukem, ne, vole. Dělej, pí. Nebroukaš. To plave, to už úplně nemáte. Jaroslave, pí. Broukem. Prej pí, co mi dávají. S někým i. Tu ten broukam. Pašák. Vidíš, že máš pice nožu. Tak ho spál. Počkej, a ten je ale na váte, bacha na to. Ne, ty si. Tu ten brouk, já ti dám, vole, s broukem. Na brouka pitlíka si ne, já nechci. No mě nekoukej, vole, ale my se vysere. Právě jak jsem se popřel. Pí. Na zdraví. Pálí to. Kopr na tvoje. Kopr na tvoje. Já nechci. Zátku. Lenky, vole, mám. A ty tam si taky. Postupně, pitek. Teď jsem se napil. A ty taky. A ty taky. Mirek, A ty taky. Ty taky. ale Luboši, A další. Luboši, A já taky. S Mekem. S Mekem.